Většinou po první hodině za mnou přijdou studenti a zeptají se, Oli, co mám udělat pro to, abych se skutečně dobře připravila na medicínu. Proto mám tady za sebou napsaný seznam, abych vám ho mohla vždycky poslat a vysvětlím tedy, o co se jedná. Tak, první věc je ta, že pokud studujete na gymnáziu v České republice, osnova chemie je naprosto dostatečná k tomu, abyste se zvládli dostat na medicínu. Pokud navíc děláte, třeba chodíte do seminářů, připravujete se na maturitu, tak samozřejmě děláte všechno, co v té škole máte k dispozici, abyste se tam dostali. Pokud ale opravdu máte pocit, že potřebujete něco víc, tak je tady bod číslo 2. Každá fakulta doporučuje samozřejmě nějakou literaturu z chemie, jsou to většinou středoškolské učebnice, ale na různých fakultách se můžou některé učebnice trošku lišit. Příkladem bych uvedla, že pokud se chcete obecně připravit na jakoukoliv medicínu v České republice, tak doporučuji třeba od Streblové, jsou to ty souhrnné texty z chemie, případně jakákoliv středoškolská učebnice, dále například specificky na Masaryčku v Brně, tak doporučuji tady skripta, které jsou stáhnutelné na jejich webu, nebo v Olomouci například rychlokurs chemie. To je ale jenom výčet, nepokrývá to samozřejmě všechno, takže pokud máte třeba dotazy k té literatuře na jednotlivé fakulty, napište dolů do komentářů. Určitě se buď to ozvu já, nebo někteří z mých studentů, kteří ta videa sledují a napíšu vám třeba svoje tipy, které jim pomohly se dostat na medicínu právě na tu danou fakultu. Tak. Další věc je ta, že když sleduju každý rok, jak se mění trošku otázky v té chemii, tak samozřejmě vidím, že dochází ke změnám třeba v určitých oborech, v částech chemie. To znamená, jak známe nějakou obecnou anorganickou, organickou a biochemii, tak je velmi výrazně vidět, že vlastně ta anorganická chemie rok za rokem jakoby ubývá. To znamená, pokud třeba máte méně času a ptáte se, co mám teda, na co se mám teďka zaměřit, když mám takhle chvilku před přijímačkama, tak co mám teda vynechat a na co se mám víc zaměřit. Určitě vynechat tedy anorganiku, pokud si to teda můžu dovolit říct, takhle jako učitel nebo lektor chemie, a zaměřit se na tu obecnou a potom samozřejmě k tomu výpočty a poté organiku a biochemii dohromady. To znamená, anorganiku vynechte, a ty ostatní se zaměřte. Pokud ale máte dostatek času, třeba rok máte před přijímačkami, tak samozřejmě nevynechávejte nic, protože vždycky i nějaká ta otázka z té anorganiky tam každoročně je. Takže to je jenom taková menší rada, která je spíše pro ty z vás, co už tak nějak jako mají strach, že toho času je málo. Tak. Čtvrtý bod, ten je nejdůležitější. To už, když chodíte na gymnázium, tak samozřejmě modelové testy se neprocházejí primárně, protože jak si ve třídě nejste jediný, co se připravujete na medicínu, nebo jste možná jediný, nebo vás je málo, co se připravujete na medicínu. Proto si určitě pořiďte modelové testy na tu vaši vysněnou fakultou, na kterou chcete jít. Samozřejmě budete oponovat, že ne všechny fakulty je vydávají. Příkladem je samozřejmě třetí lékařská fakulta. V tomto případě je samozřejmě nejlepší si pořídit i jiné modelové testy na ostatní fakulty. Proč? Protože vždycky, když máte aspoň nějaké ty modelové testy, umíte si představit, jak ty otázky mohou vypadat. To se pojí samozřejmě s tím, že chemie je exaktní věda, takže jako těch způsobů, jak se na něco zeptat, není mnoho. A je dobré si aspoň projít i jiné modelovky, pokud nejsou dostupné jiné. První ale platí, že pokud se hlásíte na fakultu, která své modelovky vydává, zaměřte se především na ně. Důležitá poznámka je taky ta, že už více jak 10 let neplatí, že když se naučíte ty modelové otázky nazpaměť, tak vám to vůbec nepomůže. Vy musíte chápat a brát ty modelovky spíše jako takový seznam nebo okruhy, které byste se měli učit k těm přijímacím zkouškám, protože už fakticky nenajdete stejně slovo od slova danou otázku v testu. Čili budou úplně jiné, ale forma a způsob, jak se ptají, bude samozřejmě podobný. Jo, takže žádné naspaměť, to už dneska prostě se nikdo na medicínu nedostane, když se naučí naspaměť, musíte opravdu tu chemii chápat. Tak, no a pokud tady ta selhává, nebo máte pocit, pořád je to málo, všechno tohle dělám, tak existují na různých, nebo různé firmy mají jako kdyby různé přípravné kurzy. Jsou to firmy soukromé, jsou to samotné fakulty, které připravují takzvané přípravné kurzy. Tak, a tady platí pravidlo. Nebudu tady doporučovat ani jednu firmu nebo nějakou fakultu, která by měla úplně úžasný kurz. Vždycky stejně záleží na tom lektorovi. No a proto je důležité
Na Facebooku existují různé skupiny. Jsou to třeba přijímačky na medicínu. A tam chodí studenti, kteří už chodí třeba na některé přípravné kurzy. Zeptejte se jich. Nebo najděte si všechny různé, které máte třeba v daném městě nejbližším, ty firmy, které to pořádají, najděte si hodnocení. Oslovte některého studenta, který tam třeba hodnocení napsal a zeptejte se ho, co se mu líbilo, pomohlo mu to, nebo by třeba měnil. A tohle berte jako první věc. A druhá věc je, že když tam přijdete, tak zjistěte, jestli ten lektor skutečně, nemusí vás to tak doslova bavit, ale hlavně, aby bylo vidět, že ten lektor ví, že vás připravuje na medicínu. Co to znamená? Zná modelové otázky, zná vlastně, co je třeba se na co se zaměřit. Dává vám tipy, jak třeba řešit ty otázky, nebo na jaká témata se, nebo okruhy z chemie se zaměřit. Opravdu si to zkontrolujte. Já když to dělám, tak samozřejmě já každoročně učím strašně dlouho, takže vím, o jaké otázky se jedná, vím i na které konkrétní fakulty to je. Případně napište dolů do komentářů, opět můžeme dát nějaké tipy, ozvou se vám i další studenti, případně fakticky běžte třeba ten Facebook a najděte si ty firmy. Dražší forma je soukromé doučování, opět záleží na tom lektorovi. Pokud si myslíte, že to sami nezvládnete, najděte si přes různé servery, si najdete nějaké soukromé doučování a domluvte se s tím lektorem. Zjistěte, jestli teda rozumí, jestli zná, jestli má zkušenosti s doučováním třeba přípravy na medicínu, protože učit chemii a připravovat na medicínu se trošinku liší. Proto je důležité, abyste si byli jistí, že jste v rukou člověka, který ví, co dělá. To je jedině mé doporučení z vlastní zkušenosti. No a poslední, snažím se tvořit některá videa, připravuji i web, kde vám chci pomoci, jako kdyby se na tu medicínu připravit, protože mě hrozně baví ta práce s těmito lidmi, kteří, myslím tedy s vámi, kteří jste tak obrovský ambiciozní a motivovaní se právě na tu medicínu dostat, takže připravuju některé věci. Nebude to samozřejmě pokrývat úplně všechno, sami víte, tvorba videa, prostě všechno to trvá, ale zkuste mě sledovat, určitě vám budu dávat další tipy, ať už jak se připravit, ale hlavně už budu probírat různá témata, která jsou právě důležitá a každoročně se třeba vyskytují u přijímacích zkoušek. Teď už přeju hodně štěstí, sedněte na ten zadek a makejte a kdyby náhodou, pište do komentářů vaše zkušenosti nebo otázky. Podívám se na ně.